Za uplynulé 3 měsíce v pozici starostky se mi, myslím, podařilo pootevřít radnici vám, obyvatelům Prahy 5. Uskutečnilo se například setkání, na kterém se probírala témata, která rezonují naší městskou částí. No a právě z tohoto setkání vyplynulo, která témata jsou důležitá a kterým se chci já v příštím roce věnovat. Těm tématům například patří doprava a parkování. Je to také čistota a bezpečnost v naší městské části. A je to samozřejmě také nutnost aktivní spolupráce s developery, tak, aby při výstavbě nedocházelo k negativním vlivům na život nás obyvatel. V červnu se mi narodil vnouček, takže v současné době jsem babičkou, užívám si této nové role. Odjel mi můj nejmladší syn studovat na rok do zahraničí. No a protože jsem člověk velmi kontaktní a mám ráda lidi okolo sebe, vzali jsme se s manželem na celý podzim a vlastně část zimy studentku ze Španělska. Rok 2019 mi přinesl mnoho nových zkušeností, díky kterým se cítím být silná a připravená vykonávat práci starostky, na kterou se také moc těším. Je to dáno i lidmi, které mám okolo sebe, kteří mi pomáhají a s kterými se mi velmi dobře spolupracuje. S kolegy jsme na stejné vlně a já věřím, že se nám společně podaří vytvořit z Prahy 5 přitažlivé místo pro život a že se nám podaří naplnit heslo, které jsem si stanovila hned na začátku kampaně Z pětky uděláme jedničku. Do roku 2020 přeji nám všem hodně zdraví, radost z toho, co děláme, dobré lidi kolem sebe a také zábavu a trošku toho štěstí.